lidi, vítejte u tohoto videa a dneska si ukážeme, co dělám ve volném čase. Tak jdeme na to. Teď já jdu na pump track a pak bych jsem šel na nějaký schody, nějaký street trochu a uvidíme, no, co mě napadne udělat a těšte se, bude to zajímavý. Teďka tady budou takový dva jumpy, že si dám kameru na hlavu a uvidíte, jak jedu. Hop, jeden. Tady. Takový air. Hezky na přidáka to bylo lejka. Takže borci, jsem na pump tracku. A není tady moc lidí. Je to tady dobrý jen koloběžkáři nějací. A jdem si tady dát tejbla. No food, jako vždycky. Jsem hodl crankflipu, co? A teďka tady budeme skákat jeden takový skok, taková spina to je. Tady odsaď, sem. Je to krátký, je tak 1 metr a tady se rozjedu, jo. Tady pojedu a najedu, skočím a pak na tam ty skoky vyzkouším najet, což bude docela těžký, jo. Uvidíme, jo. Tak jdeme na to. Já dám si vás na hlavu a dáme si pořádný rozjezd, protože to potřebuju. OK, pojď, a teď najet ty skoky. A jdu furt zase. OK, jako, máš se docela. Takže borci, máme tady ještě jednu challenge. Tu, že tady na tom prvním skoku budeme se dát tejbla, takového nějakého malého, to asi je jedno jakýho. A tady na tom druhém skoku budeme se dát nějakého one hand, nějakého, ne úplně za záda někam, ale takového menšího. OK? To bude lehký, si myslím. Tak jdem na to. Teďka mega fučí. Jdeme si tady dát takovou obstacle. Ne, prostě jdeme. No tak, teďka to nejdu, sorry borci. Strašně fučí. Takovýho nevrácenýho flipa. Jdeme ještě jednu jízdu, ale jsem teda fest udýchanej. Já bolí už. Tady. Musíme počkat. Já, děti. OK. Dobrý. Můžu vám říct, že se něco chystá, jo. Bude to nová spolupráce a myslím si, že to bude dobrý, takže na Instagramu Shadow Ridy podtržítko, buďte aktivní a budou i soutěže a všechno, takže se těšte. Jedeme na město a dáme si tam nějaký street, schody a uvidíme, no. Pojezdíme. No, že už jsem tady na městě a jdu najít nějaký dobrý spoty, kde můžeme pojezdit a dám vám klipy. Dám sem klipy, jak je. Takže borci, jsme tady na prvním spotu a takový malý jumpy tady. OK. Teďka vám to ještě budu ukázat, jak to vypadá. Je to tady tohle z toho. Skáčeš odsaď sem, jakoby dál někam, ale je to fakt malý, to nemá ani metr. A takový příjemný. Tam dolů to sedeš manuál, tam dole někde to sedeš manuálem. Nebo tady můžeme si skočit schody pak ještě. Jde na to. OK, takže tady tyhle ty skoky jsem nejezdil hodně dlouho. Schody, no.
Na jistotu takhle. A teďka si jdeme dát něco na městě. Tam nějaký spoty znám, ale nevím, jestli teďka budou ještě dobrý, protože tam hodně teďka roste tráva. Ale uvidíme. U mýho tréninku na kole nikdy nemůže chybět. Tady tahle ta feature. Že tady se odrazí obrubník a letíte až sem. Někam daleko. Tady to pak můžete rozšlapat. Tady jedete. A tady můžete mít takový gap z těch schodů do tam těch. A to je už velký gap, ten já neskáču. Já to normálně sedu. Já vám to ukážu, jak to jedu a jdem na to. Jdeme tady. Jedu, tady si říkám na stopíčko a jedu. Tam ze zhora takový klasický schody, tam dole, jestli tam vidíte trochu, tam to vede. A tady ze zhora. Takže si myslím, že to bude dobrý a jdeme to šrednout a jedeme noce. Takže je to docela klepačka, ale oni jsou schody hodně dobrý. Já tady rychle sjedu. Tady se pracuje na silnici Oxty. Tady rychle projde a tady to vždycky dropnu. Jdeme jako piana. Wow. OK. Jdem. Teď je tady taky takový skoček, co se tady nedávno postavil. Takový mini fakt. Potěší ale. A pro tady tohle video je všechno, doufám, že jsi to užil. Nebo užila. Dej like a odběr a čus u dalšího videa.